Dobře, já děkuji za představení a za ten příběh zatím, který byl tak, jak říkal Peťo, v podstatě tím, že jsem zmínil, že takový plugin nějakým způsobem už vznikl, tak díky tomu se právě rozvinula ta spolupráce. A děkuji, že teda můžu nějakým způsobem představit, co ten plugin umí. A jenom teďka ztracen, protože nevím, jak teďka se tady dostane na další snímek. Jo, super. Tak, ten hlavní účel toho pluginu, který jsme teda vyvíjeli, začala ho vyvíjet Stella Tkáčová ze Slovenska, z univerzity v Prešově, která byla v rámci společnosti Open Geolabs loni v létě na stáži. Tak se věnovala, část své stáže se věnovala oblasti tvorby a konfiguraci pro mapový server a druhou část se chtěla naučit něco v programování v oblasti Pythonu, takže jsme se domluvili, že bychom zkusili udělat právě plugin, o kterém jsme už několik let předtím mluvili, že by měl vzniknout. A ten plugin si klade za cíl zejména pro neskušené GIS uživatele nebo QGIS uživatele jim zpřístupnit data. A právě vstupem Petra Pěseckého a slovenské skupiny se tam do toho také dostala část, která se týká snadného přístupu ke konfiguracím. Zejména v této chvíli tedy souřadnicových systémů, respektive transformací mezi souřadnicovými systémy, to znamená takový neskušený uživatel QGISu by měl být schopen jenom tím, že si vybere svůj region, tedy jestli je ze Slovenska nebo z České republiky, tak se mu nastaví vhodné klíče transformační a také samozřejmě se dostane datům, která jsou volně dostupná, ať už teda v rámci Inspireu nebo nějakých jiných zdrojů, které se postupně budou tady do toho pluginu skládat. Ty zdroje dat jsme zatím omezili takto. Samozřejmě není řečeno, že tady na tomhle skončíme, ale VMS a VMTS služby, potažmo XYZ služby, které fungují podobně jako VMTS služby, to znamená dlaždice, na které si ten QGIS umí poměrně pěkně šahat, tak jsou základní zdroje, které ten plugin podporuje. Konfigurace těch zdrojů je velmi jednoduchá, takže pokud se někdo rozhodne, že tam vloží další zdroj, tak by nějakou základní zkušenost, jak taková VMS služba funguje, tak by měl být schopen ten konfigurační soubor nachystat. O něco složitější pak je ten čtvrtý typ, a to jsou zdroje dat, které nejsou jako služby. Což třeba může být právě ta sada dat, o kterých tam mluvil Martin Tuchyňa, které nejsou jako služby, ale jsou někde vystaveny, jsou někde dostupné. V našem případě třeba České republiky jsou to data Elpisu, což je nějaká databáze plánů, které se týkají půdy a hospodaření s půdou. A ta databáze tedy, ta data poskytuje jako XML, případně shapefily, ale vy musíte prostě si ta data najít a musíte si je stáhnout do toho QGISu a to pro řadu uživatelů je komplikace. Takže my jsme tam udělali takovou nějakou nějaký typ zdroje, který umí ta data načíst pro nějaké vybrané území. Tak přidala se tam právě teďka v poslední době, není to teda ještě zveřejněno na oficiálním repozitáři, tady tato část, ale ten plugin už najdete v repozitáři QGISu, můžete si ho nainstalovat. Tady ta část týkající se transformačních klíčů a upřesňujících gridů pro Slovensko, ta už je, řekněme, hotová a čekáme na nějaké další vstupy, abychom mohli vydat druhou release a tedy i ten zdroj aktualizovat v tom oficiálním repozitáři QGISu. Takže vlastně s další verzí by tam měla být ta možnost, že vy si vyberete Česko nebo Slovensko a vám se automaticky nastaví transformační klíče a proto Slovensko ještě tedy
upřesňující grid, který ty transformace zpřesňuje. Tak, takhle vypadá v rychlosti nebo jednoduše to grafické uživatelské rozhraní. Zatím aktuálně jsou tam data řazená dle poskytovatelů, takže tam vidíte třeba z České republiky AOPK nebo ČHMů, ze Slovenska tam máte Freemap.sk, Slovenskou agenturu životného prostředí a ZBGIS, který teda se přejmenuje na, na název toho poskytovatele, což je nějaký UGKK, či jak se přesně to vás jmenuje. Do budoucna by tam teda měla přibýt ještě jedna věc, a to už by mělo být asi v té release, i když to uvidíme, jestli se podaří v té další, to znamená nějaké filtrování těch zdrojů a možná nějaké prostě přeskládání na základě ne těch poskytovatelů, ale třeba na základě nějakých klíčových slov, přičemž jsme se rozhodli, že využijeme ty základní topics Inspireu, takže bude možné si tam vybrat třeba všechny typy, které se týkají životního prostředí ve tvaru třeba biota, což je nějaký základní ten level Inspireu topics nebo ISA. Takže tohle je GUI, uživatel tedy vybere, co chce vložit, tam si rozbalí samozřejmě konkrétní typ, konkrétní VMS nebo XYZ zdroj a zaškrtne a řekne načíst vybraná data. Tady přes nastavení se může měnit mezi Českou a Slovenskou republikou, případně do budoucna nastavit nějaké další věci a v případě, že ten zdroj má ještě nějaké extra nastavení, tak tady je možnosti zdroje, tak aktuálně vím, že LPIS tam nějaké nastavení má, ty ostatní myslím si, že ne. Zároveň jsme do toho teda integrovali ještě data z registru územní identifikace, adresa nemovitostí, ale takovým neúplně hezkým způsobem, takže ono to funguje, ale musíte mít nainstalovaný ten plugin Ruan, aby vám tady to tlačítko fungovalo. Takže o tom se ještě vede diskuze, jak to bude dál a jak to budeme dál rozvíjet. Tak tady jsou zatím jako zmínění vývojáři, takže vidíte, že už poměrně se zapojilo dost lidí do toho vývoje. Pokud jsem někoho zapomněl, mě třeba napadá Martin Dobijáš, ale on nám spíš dává takový support psychický a mentoruje nás. Jinak tady teda jsou zejména teda studenti Vysoké školy báňské, kteří vložili nějaké zdroje a teďka tam přibydou pravděpodobně studenti další z Prešovské univerzity, kteří poskytnou také další zdroje ze Slovenska, na čem se teda pracuje. Tohle je z mé strany všechno a samozřejmě pokud budete mít nějaký dotaz, tak ho rád zodpovím tady. Na tom posledním snímku máte odkaz na zdroják toho pluginu, ale v QGISu pak stačí takhle teda vypadá ten plugin v QGISu a když ho budete chtít instalovat, tak vám stačí napsat geodata, jo, a je to geodata.cz.sk, takže tenhle plugin je ten, který si můžete nainstalovat. To je všechno.